V tomto videu se seznámíme s možnostmi uživatelského prostředí Mergáda. Na hlavní straně Mergáda se zobrazuje přehled e-shopů a jejich exportů. V horním pruhu jsou informace týkající se uživatele, přehled faktur, důležité zprávy z aplikace a informace o uživateli. Najdeme zde také tlačítko pro vytvoření nového exportu. Na levé straně je menu, které se liší podle toho, jestli se nacházíme na úrovni uživatele, e-shopu nebo exportu. Vždy tam najdeme rychlou možnost přejít do jiného exportu. Nejdříve přejdeme do e-shopu. Na této stránce vidíme přehled exportů a základní analytické metriky. V levém menu můžeme nastavit oprávnění uživatelů. Další položkou v tomto menu je přehled spuštěných aplikací, které rozšiřují funkce Mergáda. Nabídku aplikací najdeme v Mergado Store. Pod odkazem faktura najdeme vyúčtování služeb a doklady ke stažení. Poslední položkou v menu je nastavení e-shopu. Vrátíme se zpět na přehled exportů e-shopu. Nyní se podíváme na prostředí exportu. Zde zvolíme například export pro Heuréku. Tím se dostaneme na jeho hlavní stranu. V horní části se nachází widgety aplikací. Uprostřed najdeme informace o feedu a úplně dole jsou adresy vstupního a výstupního feedu. V levém menu přejdeme na stránku produkty. Zde máme přehled produktů, nalevo ze vstupního feedu a napravo výstupní data. Můžeme je filtrovat na základě různých podmínek. A takto vyfiltrované produkty si můžeme uložit jako tzv. Výběry. Na výběry potom můžeme aplikovat pravidla a tím například hromadně upravovat hodnoty elementů. Přejdeme na stránku pravidla. Pravidla v Mergádu používáme k úpravě dat ve feedu. Na stránce elementy najdeme všechny elementy, které obsahuje vstupní a výstupní feed. Kliknutím na název elementu zobrazíme jeho hodnoty u všech produktů. Proměnné můžeme využít k pokročilé optimalizaci feedu. V menu Analytika najdeme pokročilé statistiky tohoto exportu. Na stránce Historie se nachází seznam změn provedených uživateli v Mergádu a přehled akcí, které provádí samo Mergado. Poslední položkou v menu je nastavení exportu. Kliknutím na logo v levém horním rohu přejdeme na přehled e-shopů a exportů.